Tak, tady to je vesnice Karenů. To, co vidíte přede mnou, jsou vlastně vyschlé rýžové plantáže. No a Karenové, to je jedna z etnických skupin, zase něco jako třeba Hemongové, a která tady žije. Jsou tady jenom Karenové a nejsou tady v podstatě žádné hmm, street foody, restaurace nebo tak. A obchody už jsou zavřené. A když jsem se ptal jedné paní, uh, jestli tady není něco na tak mi nakonec vz, uh, přinesla tady tuhle dobrotu. Už jsem vyzkoušel jeden kousek. Je to to bílé, je procentně kokos. Je to takové nasladlé, je to jako výborné. No a zakemplil jsem se tady u takovéhohle domečku. Zase z bambusu postavený. Takže jdu se do toho pustit a co je nejlepší je to, že tady nejsou žádní turisti.